Takže nazdar lidi, já jsem Citron, vítám vás opět u hry 60 Seconds po zatraceně dlouhé době, ale já tuhle tu hru tak miluju, tady jsou tak úžasné a šílené eventy. Dámy a pánové, pokud tuhle tu hru neznáte, natočil jsem z toho už snad nějakých proboha 30 epizod, ježišmera, těch epizod je děsně moc, najdete je na mém kanále, určitě vám dolů dám seznam na všechny videa, takže viděli jste to UFO, já myslím, že se o to asi pustíme. Dneska si dáme speciální challenge, bude to ano, ne challenge, neboli takový nerozhodný challenge, stejně jako od Petry Gobelové, že ta nová písnička. No v každém případě pustíme se do toho, nebudeme hrát ty jejich challenge, dáme si pravděpodobně mod Apokalypsa. Já si myslím, že jo, nebo si dáme rovnou Survival. To je docela zajímavé, jelikož tuhletu challenge jsem našel, ale sice nemá konkrétně tohleto určené. Víte mi co? Dáme si Survival, dáme si rovnou Survival, nebudeme sbírat věci, ale dáme si obtížnost Little Boy, aby jsme měli co nejvíc věcí, protože to si budeme povídat, abyste mě sezbíral všechny a pustíme se do toho. Ano, ne, challenge spočívá v tom, že bychom to měli střídat. Můžu si vybrat, čím začnu a pravděpodobně se budu nenávidět, čím jsem začal, protože po druhé budu muset dát tu druhou možnost, a to nebude úplně fajn. No, v každém případě, Ježíš Maria, rodinko, vy jste mi tak chyběli, doufám, že jste tady všichni. No jasně, že jste, máme úplně všechny věci, nebo chybí nám, mapa nám chybí, rádio nám chybí, co nám ještě chybí? Vypadá to, že scoutbook pravděpodobně. Pro pána Jana, pamatuju si to ještě? Jasně, nakonec jsme to všichni dokázali a dostali jsme se do našeho shelteru, to je fajn. Máme tady dokonce i nějaké ty plechovky, takže to je fajn. Ještě jsme tady nechávali samý blbosti po dobu celého roku. A myslím, že to chvilku vydržíte. Pokud vím, tak vydržíte bez vody a bez pití 5 dnů, takže můžeme na vás úplně v pohodě šetřit. Na lehkou obtížnost můžeme venit už po nějakým 15. 20. dnu asi, takže jde to docela rychle. Teď už má strniště, takhle po jednom dni, to bych nechtěl, aby mi takhle rostly vousy. No, nevadí, ale jelikož máme masku, tak asi stejně půjdeme dřív nejspíš. Jdeme dál, nemusíme se tady vůbec zdržovat, připravíme expedici, když máme tu masku, tak ať ji taky využijeme. Wow, bohužel, jelikož nemáme rádio, nemůžeme začít questy pro armádu, což mě mrzí, ale na druhou stranu pořád ještě se můžeme zachránit, pokud vím, přes přeživší a možná tady je i nějaký nový konec, který bychom mohli odhalit, kdo ví, nechám se překvapit. Vypadá to, že někdo už je tady žíznivý, já se ani nedivím, po třech dnech, co jste nepili, já bych se taky mimochodem mohl napít. To je snad poprvé za posledních, já nevím, 5 let, co piju ve videu, jo, tak si to užijte, je to historická chvíle, dámy a pánové. Nekonečný žužol a bůžo, no, v každém případě já doufám, že jsem vám to střihnul, ty moje pazvuky. Tak jo, vypadá to, že ven nemůže nikdo, jak pak to? Oni jsou všichni unavení, to je tím, že jsou žízniví. Jsou unavení to, počkat, ale to tady, to je díky nějakému eventu, který jsem si nepřečetl, anebo je to proto, že nepijí? No, výpravu na zítřejší den nemůžeme připravit ještě, takže teď to necháme takhle, zítra dáme napít třeba Timimu a pak ho pošleme na výpravu pátý den, což je vlastně dobře, protože mu nemusíme dát najíst, ej, já to s dětma umím, no nic, jdeme dál. Tak jo, v každém případě zatím nebyla možnost rozhodnout se nikde ano nebo ne, takže náš challenge se neprojevil, ale to mi popravdě vůbec nevadí. Timimu dáme všechno a vy ostatní to ještě musíte chvilku vydržet. Můžeme připravit výpravu? Můžeme. Takže jdeme dál, prosím vás, přežijte ten čtvrtý den, já doufám, že ta hra to nezměnila. Jo, dobrý, nezměnila se trošku hudba mimochodem? Ne, tohle je v pohodě, ale, moucha, můžem chytit, to si pamatuju. A je pryč, dobře, kejky solaj, tak jo, máme Timiho připraveného na výpravu, musíme vám všem dát bohužel najíst a napít. Ale Timi se může, nemůže se vydat pryč, to mě mrzí, vy jste všichni unavení. Nevadí, máme lékárničku, takže až nám hradá event, jestli chceme použít léky na to, aby jsme se vyspali, tak rozhodně půjdeme do toho. Všichni jsou unavení, no, vypadá to. Ale alespoň už nemáte hlad, takže to je dobré. Musíme si hlavně pamatovat, že Timmy jedl o den dříve, takže nesmíme na něj zapomenout ten devátý den. Možná se nakonec spraví. Ono myslím, že když těm charakterům dáváte najíst pravidelně, tak je potom větší šance se uzdraví, nebo že si právě odpočinou. Nevím, já to dělám vždycky, já jim dávám najíst, když jsou nemocní. Tak jo, bohužel nikdo nemůže jít ven, my nemůžeme začít ten quest s tou armádou, ale brzy se u nás snad staví přeživší. Někdo zazvonil? Halo, máme návštěvu? Moucha k nám přišla na návštěvu. Všichni máte žížu, no to je mi úplně jasný, ale s tím se nedá nic dělat. Ring ring, vypadá to, že nám zvoní telefon na druhé straně ulice a je to tady, přeživší nás kontaktovali. Dolores, prosím tě, běž to zvednout. Ty jsi taková zvyklá na ten teleshopping, na tyhle ty marketingové taháky, já si myslím, že ty s nima zatočíš. Tak uvidíme, co nám nabízel pan Babica? Nebo že by to byl Láďa Hruška?
No, ne, skutečně to byli přeživší z Hillwally, takže to je bezvá, dali jsme jim asi vědět, kde jsme, vyměnili jsme si údaje, ale bohužel se přerušilo spojení, nedá se nic dělat. Nesmíme zapomenout na Timmyho, protože tady sice děti neumírají v tyhle tý hře víceméně, ale mohl by nám utíct. Počkat. Když jsme se sprchovali, to mě zajímalo, kde mimochodem, jo, tenhle ten bunkr nemá druhou místnost. Tak tady zavládl jakýsi smrad, cože? Aha, dobře, možná bychom se měli umýt. Ale nevzali jsme si žádné mýdlo, co bychom mohli použít? Plynová maska seems legit, jako... Počkat, mě fakt zajímá, jak se umyjete pomocí nábojů, prosím. Jestli je to jako smrad napadnutí, tak doufám, že se nezabijete. Přišli jsme o náboje, možná nám to pomohlo. Uvidíme brzy. Přišli jsme o náboje, dobře? Můžeme obětovat nějakou munici, aby jsme použili střelný prach na zabití zápachu. Zkusíme to. Vypadá to jako briljantní nápad. Vy jste takový idioti, to je hrozné, co mi nevymyslíte. Tak jo, tak se prosím vás najeste, hlavně, že jste to vyřešili, to je důležité. Tak ven bohužel nikdo nemůže, ale jelikož už jsme začali questy s přeživšími, tak brzo by se u nás mohli stavit pro sekeru, tu máme, pro mapu, tu bohužel nemáme, deskový hry máme, chybí nám bohužel dáma, ale máme alespoň karty. A co ještě by od nás mohli chtít? Zachránit, myslím, sestru, dvojče, nebo tak něco. Uvidíme. Třeba budeme mít štěstí a něco z toho splníme brzy. Oh, wow, Mary Jane si odpočala, takže to je dobré, připravíme určitě výpravu. Našli jsme nějaké houby. Tady se může stát něco nemilého, ale na druhou stranu může z toho být jídlo. Kolik máme jídla? Máme docela dost jídla, takže asi to nebudeme riskovat ty houby radši, protože já nechci přijít o lékárničku. Spíše by se nám hodila další voda. Vody není nikdy dost v této hře, to mi věřte. To mi teda zatraceně věřte. Mimochodem, na jistý myslím nemusím dát, dokud nejsou hungry, takže jídlo taky nemusíme plýtvat, ale hej, my ho máme tolik, že je to vlastně docela jedno. Tak, můžeme poslat Mary Jane a dáme jí sebou kufr jednak, já doufám, že nestratí všechno. A teďka jí sebou můžeme dát. Lékárničku ne, plynovou masku, ještě pořád totiž vypadá to, že momentíček. Jak je na tom, jak jsme na tom venku? No, to asi když jsem připravoval tu výpravu, tak to tam psali, to nevadí. Tak to zkusíme a dáme jí s sebou ještě, já nevím, baterku. To po nás myslím nemůžou chtít přeživší a jelikož nemáme rádio, tak baterku nepotřebujeme na vládní questy, takže vem si baterku a uvidíme, co z toho bude. 13. den, jestli tady bude teďka ten event s pavoukama, kdyby nám Mary Jane mohla zmutovat, tak budu fakticky smutný. Ještě nic nepotřebujete, já vás znám, vy to vydržíte, vy lidi jste šikulové. Mohli bychom zabít to hnusné ticho pomocí rádia, ale to se dělá docela blbě bez rádia. 14. den, dáme ty mimo napít. Za 5 dnů, hele kluku, to ti klidně napít dám, to mi vůbec nevadí. Já bych vám tak rád dával častěji, ale nedá se nic dělat. Tak jo, máme tady popelnici už plnou odpadků a množí se nám tady brouci, takže určitě použijeme tenhle ten spray. A tak... 15. den. Já si myslím, že jelikož jsme zvedli telefon, mohli jsme se rozhodnout ho nezvednout? Nemohli, že? Tak tam se ten challenge ještě neuplatnil, takže jdeme dál. Počkat, musíme dát napít zbytku, hlavně se na to nevykašlat, jo? To už se mi párkrát stalo, že jsem někomu nedal napít a zle to dopadlo. Tak, jenom napít? Myslím si, že neumřou. Wow. Dobře, vypadá to, že kašleme, naše ventilace se ucpala a my nemáme baterku, aby jsme to prohlídli, což je škoda. No nic no, nevadí, necháme to tak, snad se nikdo nenakazí nebo... Ne, dobrý, všichni žijeme, takže asi jsme to přežili, to je dobrý. Známka toho, jestli jste přežili, je, že jste naživu. Tak jo, vydáme se dál. Ne, to je pěkné, Tom a Jerry jdou k nám teď s náladou. Hurá, doufám, že se nám vrátí brzy Mary Jane s nějakými dalšími zásobami. Jo, ale tedy ty už máš pěkný strniště, tohle to už není teďka moderní úplně. Ale to nedávno ku podivu bylo. Trendy určujou hollywoodské celebrity. Tak, jdeme dál. Bohužel, hro, nemám rádio. Sice bych ho rád měl, ale co se dá dělat? 18. den a Mary Jane se nevrací. Ona už je venku minimálně 5 dnů, jo, takže doufám, že se jí nic nestalo. Teď má trošku hlad, vy celkově vypadá to, že máte hlad, ty mi ne, takže vy dostanete, nepletu, dobře, takže se najeste a ty mi dostane napít až zítra. Máme tady nějakého obchodníka a vypadá to, že by se chtěl u nás najíst. A dostali bychom od něj jakousi tašku a všechno, co je uvnitř, no tam vůbec tak nějaké odpadky. Chceme vzít tuhletu nabídku? Ano nebo ne?
tady už se musíme skutečně rozhodnout. Já si myslím, že to udělám, protože to je asi chytré. Doteďka jsme neměli možnost ano, ne vlastně. Všude to bylo jako použijte někoho. Oh, pozor! My máme čičinku! Já jsem vůbec nevěděl, že v téhle týře je čiča. Šarik. Ahoj, Šariku. Ježiško, že máme kočku, no to je úplně mega, já jsem nevěděl, tady kočka, vy jste to věděli. No, v každém případě Mary Jane se nám vrátila s baterkou, takže alespoň něco. Jsem rád, jako to, že jsme se rozhodli pro ano a získali jsme mazlíčka, to nám určitě pomůže, až se někdo zblázní z té naší skupiny. Přišli jsme sice o spoustu věcí, ale získali jsme rádio, takže můžeme začít ty vládní eventy. Ztratili jsme kufr, to je nemilé. 19. den nesmíme zapomenout dát Timimu napít. A mimochodem, jak je na tom Mary Jane, vždycky se koukejte, když někdo přijde domů. Starring, jo, takže musíme jí dát určitě najíst, jak by to zle dopadlo. A víte vy co? Dejte si všichni, ne, všichni ne, dobře, teď to vidím, tak ne. Tak počkat, venku máme přeživší, vypadá to, a můžeme zachránit sestru dvojče. Kdo by měl jít? To není otázka, jestli, i když, měli bychom jim pomoct, ano, ne. Ne, tady je otázka, ano, ne. Dobře, nedá se nic dělat, tak nemůžeme jim pomoct. Teď musíme dát ne, ale až se objeví ten event příště, tak doufám, že budeme mít možnost dát ano. Ježiško, tě ona si přeskočila. Ahoj, Šariku. Omňouka. No, kdyby to byl řekl do kočky. No, dobře, Mary Jane má trošku hlad, jinak jste docela v pohodě, jak tak na to koukám. Akorát napít byste asi chtěli, což? Mary Jane teda ne, ale kdo to měl ten hlad? Timmy? Ne, Mary Jane měla hlad, že? Já tuším, že jo. Tak, připravíme další výpravu, tentokrát by mohl jít ven Ted, si myslím. Mimochodem, tato hra je úžasná na mobilu, doporučuju. Použijeme rádio teda, konečně už bychom mohli kontaktovat armádu, nebo respektive ona nás, protože čím víc kontaktů budeme mít v tomhletom světě, tím spíš přežijeme. A nebo tím spíš někdo přijde a okrade nás, to je druhá možnost. Mary Jane má hlad. Vypadá to, že všichni zatím žijete, což je fajn. Mary Jane určitě vyléčíme, protože té si moc vážím. Ven pošleme Dolores a dáme jí sebou... Nevím proč, dáme jí zámek, protože... Počkat, ale zámek nám může pomoct proti banditům. Tak ne, nedáme jí nic, uvidíme, co nám přinese. Posledně jsme vybavili našeho přeživšího a nic z toho. Dalo by se tohle považovat jako otázka? Ano, ne? Měli jsme někoho poslat ven? Ano. Asi jo, tyjo, takže teďka na další event musíme říct zase ne. Tyjo, tohle je docela těžký, musím říct. Tak jo, prosím vás, žijete všichni? Vypadá to, že Mary Jane má zase hladíka. No a asi by se měla i napít, no, tak jo, tak já ti dám takhle. Dobrý, naštěstí, tady se nás neptají, jestli jí dáme najíst, protože bychom museli dát ne. Ale mohli bychom jí dát rajčatovou polívku. Uvidíme, co na to kočka. Já doufám, že nebude mít průjem, protože my když přilepšíme kočkám, většinou to špatně dopadne. O, jaká je šťastňoučka, no tak to je něco, to je úžasné. Dobře, v každém případě vypadá, že Mary Jane už je v pohodě. Timmy se taky chová dobře, Ted má trošičku hlad, takže možná dáme to Dovi najíst a Timmy mu musíme dát napít zítra, tuším. Počkat. Aha, vypadá to, že jsme našli kousek papíru na obojku naší kočky s adresou. Možná, že by tam někde pořád mohl být její majitel. No ale v každém případě oni se nás ptají, jestli navštívíme a já musím dát ne, v tom tenhle ten challenge věží, nedá se nic dělat. No ale když by mi čistí, tak teďka přijde ten event s tím zachráněním toho dvojčete a ježiško, ty vypadáš. A to by pro změnu mohlo znamenat ano. O, ale kočka se rozhodla tu zůstat s námi. Takže budeme je to respektovat, já jsem rád, že tu je, dokud nechce najíst, tak je to v pohodě. Tak, chce někdo najíst? Nechce, no já dám jenom Timimu tady napít a vy dva to myslím ještě vydrží. To musíme stát pozor na tu Mary Jane, myslím, že jí musím dát za dva dny napít. Nechci kecat, ale musíme si dávat pozor. Už je to doba, co jsme plánovali cestu někam na sever, myslím, že tam psali, ale jak si to teďka není úplně možné. Což chápu, no. Tedy ty ses určitě byl venku nadýchat toho čerstvého radioaktivního vzduchu, přiznej se. Mary Jane mi si něco dala, ale tohle ještě v pohodě. Oproti tomu Ted musí dostat už napít dneska. To je fakt těžký si to pamatovat. Množí se nám tady hmyz, což není fajn, ale na druhou stranu kočka by s tím mohla zatočit, no ne? Co? Já nevím, k čemu je tady kočka, krom jakoby boji proti stresu. Už to tady máme. Jasně, měli jsme tady nájezd koukroučů, tedy...
čvábu, ale naštěstí kočka se s tím vypořádala, tak jsem to odhadl, protože to je jako naše kočky, ty taky uloví všechno. Bojím se, že jednou chytí včelu. Dámy a pánové, můžou mít kočky alergickou reakci na bodnutí včely? Napište mi to, protože to mě fakt zajímalo. Zajímavá myšlenka. No, Mary Jane by asi fakt měla dostat už napít, takže zkusíme to, máme relativně dost vody. Uvidíme, co z toho bude. Můžeme vyměnit karty za lékárničku, což není dobře, takže to uděláme. Mohli bychom díky tomu přežít díl. Vylečíme teda, to je stejně můj nejoblíbenější charakter. A co váš, povězte. Tak moment. Získali jsme teda lékárničku, vrátila se nám Dolores, přinesla vodu, jožiš, ty jsi zlatíčko, náboje, no tak se můžeme osprchovat aspoň. Máme tady sprej na brouky, to se taky hodí, kdyby se nám zasekla ventilace. No, ale vypadá to, že by si Dolores dala něco k jídlu. Takže na to musíme myslet. Dolores dáme něco k jídlu. A jinak máme málo jídla poměrně, že? Vylečíme teda, určitě. Ne, počkat, vylečíme teda. Tak a připravíme výpravu, ven by mohli pravděpodobně Timmy. Jo, ten má dobrý scavenge. Já si myslím, že on ze všech má nejlepší scavenge, pokud to není zmutovaná Mary Jane. Slyšeli jsme nějaké podezřelé zvuky a když jsme ráno otevřeli dveře, tak jsme našli kufřík. No, máme ho otevřít. Challenge říká ano, nedá se nic dělat, musíme to střídat, já doufám, že jsem se někde nespletl. Ach jo, doufám, že teď nepřijde ten event s tou záchranou toho dvojčete, že to bych musel dát zase ne a oddálil bych naši záchranu. My musíme, myslím, splnit ještě dva questy pro ně minimálně. Tak, Mary Jane má hlad, Timmy má hlad, Dolores má hlad. No tak to je úplně úžasný. Tak já vám všem dám, no nedám. Tak ty mi jde ven, že jo, tak tomu nemusím dávat najíst, že jo. Dáme mu náboje, protože i když počkat, ty jdou vyměnit za vodu. Ale za jídlo myslím, že ne. Může se tady objevit ženská, která po nás bude chtít náboje na boj s obřím pavoukem, pokud se nepletu. A pak nám může zachránit jednou zadek. Ale to je tak všechno. Takže dáme mu sebou náboje a myslím, že je šance to tam za něco vymění. Dolores má hlad, no tak my tady nemáme jídlo, pro boha, můžete se uklidnit. Tak jo, já vám dám všem napít. Ne. Vám nedám napít. Jak na tom jste vy ostatní? Víte co? Já vám dám všem napít, ať vás mám slazený, protože... Slazený. Protože jinak nevím. Našli jsme nějakou díru. Dobře, ve stěně. Vypadá to, že by se tam mohla vejít kočka. A vypadá to, že Šarik tady tak slídí kolem a možná by to mohl prozkoumat. Možná by mohl najít něco k jídlu. My jsme posledně dávali, pokud vím, ano, že? To s tím kufříkem? Dávali jsme ano? Dávali, že jo? Tak teďka dáme ne. Dáme ne. Nedá se nic dělat. Ale to znamená, že jestli tam teďka bude ten event s těmi dvojčaty, tak můžeme dát ano, to bych si fakticky přál, protože jinak umřeme. Bylo by to vtipný, kdyby jsme vyhráli i přes tenhle ten těžký challenge. Tak jo, tohle je mimochodem dobrý, no. Mary Jane se cítí bezpečně, kdo by se taky necítil, že jo? Kdo v bunkru o velikosti rakve. No, tak kočka by se tady asi cítila fajn. Teď má hlad, no jenže my nemáme nic k jídlu. Nesmíte mi umřít. Naleštěte si holinky a vyvěste vlajku. Armáda je opět armáda opět vysílá. Můžeme jim dát světelný signály večer, takže to je první quest, který pro ně splníme vlastně, krom toho rádia. Ještě by po nás mohli chtít karty, aby jsme vyvěsili po stromech kolem, myslím. A aby jsme pokáceli nějaký stromy a my nemáme ani sekeru, ani karty. Takže to je blbý docela, no. A aby jsme odložili zbraně, můžou chtít, ale to bychom vlastně i mohli splnit, když o tom tak přemýšlím. No, nevadí, no, necháme to tak. Snad všichni přežijete, jdeme dál. Kočka a myš, vy jste to vlastně věděli, že k nám přijde kočka, vy už jste ji kreslili předtím. Mimochodem, fakticky mě zajímalo, jak v tomhletom horku, které teďka momentálně vládne všude kolem, jak to tady přežíváte v tom bunkru, to musí být ještě horší. Nebo já nevím, jako, sice člověk by řekl, že je tam hladek, ale na druhou stranu hra nám řekla, že se nám rozbila ventilace. Tak jo, vrátil se nám Timmy, přinesl nám jídlo, takže děkujeme moc Timmy, dokonce i vodu a dokonce i hru, což je super, protože to můžeme použít při questu s přeživšími. Nicméně, teďka tomu musíme věnovat trochu pozornost. Dal by si něco k jídlu, to je v pohodě, Dolores taky a Ted taky. Takže kromě Mary Jane dáme všem najíst a napít vám dáme až 34. den, tuším. Dobře, dali jsme posledně ano nebo ne? Posledně jsme u té kočky, myslím, já se nechci splést, pardon, dali ne? Jo, bylo to. No a potom jsme sice pravda, jsme dělali nějaký ten quest s těmi vojáky, ale tam se nás neptali, pokud se nepletu. Tam nebyla otázka. Nebo jo? Myslím, že ne. Fakt si myslím, že ne. Nechci podvádět jo, v tomhle challenge, ale myslím, že jim můžeme jít pomoct. A konkrétně
konkrétně by měli pomoct tét. Já mu věřím. Ano, je to chlap jako horák, uvidíte, jak je fousatý, z něho jde úplně respekt. Vypadá trochu jako Minecrafták. Skutečně z něho jde respekt. Tak doufám, že jsme to splnili, ten quest. Jo, dobrý, povedlo se nám to. Byli šťastní, takže jo, šťastné shledání to dokonce bylo úplně, to vidím jako z amerického filmu. No a jestli pro ně splníme ještě minimálně jeden quest, doufám, že budou chtít tu deskovou hru, protože my nic jiného pro ně nemáme v podstatě, tak by nás to mohlo taky někam dostat. Komu dáme najíst a komu nedáme? Timmy by si dal? No a vypadá to, že Dolores má fakt žížu, ale já myslím, že to ještě den vydržíte, fakt jsem si skoro jistý. Připravíme výpravu. Takže zítra ušetříme aspoň za jídlo u někoho. Počkat. Tady je nějaký vědec, který přišel na náš práh a zařval. O, doktore Šarikové, jste tady? Šariku, ty jsi doktor? Hledá svoji ztracenou kočku. Já myslím, že se proměnil doktor v kočku, no dobře. Tak jo, byl to jeho oblíbený asistent. Aha, dobře, co můžeme teďka udělat? Co mě zajímalo, co se stane, jestli tu kočku odvede, nebo... Ne, kočka tady zůstala. Tak třeba nám dá nějaký žrádlo pro kočku? Ne, prosím, co, ne? Nevím. No hlavně, že jsme toho majitele našli. Možná, že jsme si tu kočku schovali. Já bych to možná udělal. Ale ne, já bych tomu majiteli dal potom vědět anonymně nějak, když už bych tu kočku si chtěl nechat, protože u nás se třeba má trošku líp, nevím, to ona by odešla, kdyby chtěla, tak bych aspoň tomu majiteli dal anonymně vědět. Sakra, ještě jednou, Mary Jane a Timmy mají hlad, takže takhle, aby se oni nebal. Tak jo, připravíme výpravu. Ale tady se taky ptají, should we go outside? No a posledně jsme dali ano, takže teď musíme dát ne, jaj. Tak snad mi odpustíte, že úplně na začátku jsem dal ano, ale pak jsem zase vlastně, ne, na začátku jsem dal ne, že? A teď, protože my jsme, myslím, neměli koho, kdo by šel. Jo, jasné, chytré. Takže jsem to splnil všechno skvěle. Bohužel vypadá to, že Mary Jane nedostala ani kapku vody a proto utekla. A ani maminka to nepřežila, což mě tam moc mrzí. Já jsem vám zapomněl dát napít, vy jste to na mě možná volali. Ale nedá se nic dělat, no. Teď je problém, že teď vypadá jako zombie. Takže víte co, já vám dám napít, najíst a hrajte si kluci, jo? Připravíme výpravu. Radši na... Počkat. Připravíme výpravu, teď jsme dali ne? Musíme dát ano! Ježiškote, no což vlastně odpovídá, protože předtím jsem dal ano, připravit výpravu, a pak ne, nejdeme tam. Tyjo, já to plním, ani nevím jak. V každém případě nějaký divný zvuky tady jsou a vypadá to, že bychom se měli něčím zabavit, aby jsme jako tomu unikli. No jasně, tak si zahráme deskovou hru, možná si s náma zahraje i Šarik, kdo ví. Oh, a je to v háji, teď se zbláznila, už je tady pan Ponožka, tak teďka už to půjde jenom z kopce. Teď ty mi se má fajn, teď se má fajn. Když jsem vám dával najíst a napít včera, že? Tak dobrý, lepší vědět. Máme jít ven? Dali jsme ano, takže teďka musíme dát ne. Nedá se nic dělat, musíme jít dál. Tak, uvidíme, co se stane 37. den. Já doufám, že teďka, když máme dát ano, takže budou chtít pomoct něčím ty přeživší, to by bylo super. Vypadá to, že teď má hlad a ty bych chtěl další přikrývku. Něco seženeme, neboj se. Chceme připravit výpravu? Ano! Dobře, kočka na chvilku zmizela a pak se vrátila s další poznámkou na jejím obojku. Je tam podepsaný ten vědec. Aha, pronásledují ho nějaký chlapy s kloboukama a černými brýlemi, kteří ho nutí se schovávat. Nebo, aha. Dobře. Vypadá to, že brzy se vrátí a vyzvedl by si doktora. Doktora Šarika, zajímavý, tak tyjo, tak tenhle ten příběh vůbec neznám a je to hustý, že to tady přidali, no v každém případě třeba nám ještě kočka trošku zlepší tu sanitu tady u teda, to by bylo úplně boží. Tak, teď jsme dali ano, takže teďka musíme dávat ne. Jste v pohodě? Teď má trochu hlad, takže teď dáme najíst, ať se uzdraví, pokud možno. Chcete jít ven? Dali jsme ano, teď musíme dát ne. Pokud se nepletu. Já to nechci splést, fakticky nechci. Musím si příště dát nějakou minci nebo něco, abych to otáčel. To by bylo asi docela chytré. Vy mi to odpustíte, jsem se spletl. Jste vyprahlí, já vám asi dám napít, protože nechci o vás rozhodně přijít. Připravíme výpravu, musíme. Dal jsem ne, takže teď dáme ano. Jdeme dál. Ach jo. Jakéž by přišli ty přeživší, už pro ně splníme jenom jeden jediný quest a můžou chtít tu deskovku, ale taky můžou chtít mapu nebo sekiru, pokud se nepletu. A nebo knížku. Bojím se. Tak dali jsme ano, takže teďka ne. Dobrý, v pohodě.
Tyjo, já se fakt bojím, že přijde nějaký den, kdy budu muset říct ne. To by mě mrzelo. Čo, pane Šariku, jak se máte? Dobrý? Aspoň, že Kočičákovi se daří, to je fajn. Takovýhle Garfieldi jsou stejně nejrostomilejší. Tak, Ted nebo Timmy má hlad? Timmy by si něco dal, no tak však si týden nejedl, já si tím docela rozumím. Připravit výpravu? Ano. Dobře, získali jsme další přenos od armády a chtějí, aby jsme pokáceli nějaké stromy. Bohužel, nebyla to otázka ani, takže se to nepočítá jako ne, ale my tu sekiru stejně nemáme. Takže tohle to nemůžeme splnit. Teďka jsme ale na výpravu nešli, takže to bylo jakoby ne. Teďka zase ano. Pro pána, já tady mám propisku, tak já ji budu otáčet podle toho, takže teďka bylo ne. Musí být ano, ježiškote. Pane bože, ty to vidíš. Tak, máme připravit výpravu, je, počkat, ne. Máme jít ven. Teďka bude to ne, teprve, teď bude určitě to ne, protože na výpravu jsme dali ano, od té doby žádný event nebyl, že jo, to je jasný. Takže ne, teďka doleva je ne, doprava je ano, budu to otáčet. Teď jsme dali ne, teď musíme dát ano, otočil jsem to. Tak, počkat, teď je hladový, ty mi je vyprahlý, já vám klidně dám napít, protože nejsem jistý a to jedno jídlo si necháme, dokud někdo nebude umírat. Připravit výpravu? Ano, otáčím, tak. Oh. Vypadá to, že se vrátil doktor a přinesl nám... Počkat. Aby si od nás vzal nějaké zásoby. O tom vlastně mluvil. Něco důležité pro jeho projekt. A můžeme mu věřit. No jo, když je to doktor, jenomže na druhou stranu my nemáme žádný jídlo, takže je mi líto, doktore. Nedá se nic dělat. To ani nebyla otázka, my jsme prostě na to neměli věci. Mohli jsme mu dát tak na nejvíc nějaký lidský maso, jinak bych to asi ani neviděl. Sice pravda, že máte srdce ze zlata, ale neměli jsme na to dost jídla, takže nedá se nic dělat. Jsme nemocní oba dva, to je fakticky blbý. To je fakt blbý. Jdeme ven, dali jsme ano, takže teďka dáváme ne a tím pádem otáčím tušku. Tak. Dal jsem ne. Co pak se stalo ty mimo? Byl moc nemocný? Byl moc nemocný, tak to mě mrzí. To mě mrzí, no teď má v každém případě hlad, no tak zbyde víc pro něj, no tak ještě to chvilku, prosím vás, přežijte. Tak pozor, ale tohle je dobrý. Teď jsme dali, nikdo nejde ven, takže teď dáváme ano. A konkrétně se jedná o... Wow, zahráli jsme si hru Seznam věcí, které nenávidíme úplně nejvíc. A naši sousedi, jména našich sousedů se tam objevila z nějakého důvodu. To nám připomnělo, že bychom se mohli podívat, že bychom mohli někoho okrást. No tak to já jsem pro rozhodně, navíc musím dát ano, takže to je další část tohohle toho challenge. Tak prosím, co jsme našli? Vypadá to, že nám tady nic moc nepřibylo. Získali jsme náboje. To je asi dobrý, no takhle nějak bych to viděl, no s tou naší situací. Ach jo, tak jo, teď má hlad, no ale já pro tebe už nic nemám, ty člověče, já ti můžu dát jenom napít, tak na nejvíš. Připravit výpravu? Bylo ano, takže ne, nepřipravuju výpravu. Zhoršuje se to tady každou chvíli, ale víme, že nějaký učitel poblíž zachránil bandu dětí a můžeme ho okrást. Teď jsme dali ano, musíme počkat. Výprava ne, takže tady musím dát ano. Jdeme okrást nějakého učitele, proč ne? Apokalypsa přišla, ach jo. Apokalypsa v Hollywoodu. A získali jsme jídlo, takže kdyby se vrátil teďka ten vědec, tak je to v pohodě. Tak já ti dám hele všechno, doufám, že se uzdravíš. Fakt nevím, jestli je na to vůbec nějaká šance. Moucha, aspoň má kočka co jíst. Dobře, připravit výpravu, teď jsme dali ano, takže teďka ne. Cože? Vypadá to, že scientist by po nás chtěl plechovky, ale... pozor. Když Tedovi nedáme najíst, což by možná mohlo vyjít, tak můžeme ale ne a ano. Dobře, uvidíme, kam se dostaneme. Prosím. Ne, teď umřel. Ne, teď už tomuhle bunkru vládne jenom Šerik. Dobře. Bohužel se nedozvíme, co se stane dál. No, tak dámy a pánové, vám děkuji za sledování tohle videa. Pokud se vám líbilo, určitě dejte palec nahoru. A jestli chcete vidět další 60 sekund, zapomeňte mi to napsat dolů. Díky moc za sledování, snad vás to bavilo, snad jsem nic nespletl. Jste úžasný, užijte si den a čau.